Miro, dneska rozhodovala přečíslení, vy jste byl u toho posledního gólu, jak byste tu situaci popsal? Tak viděl jsem, že Rouda tam skočil hráče, tak jsem vlastně išel, jsem šlapal do brány a hodil mi to vlastně cez hokejku takú žabku, jsem si to prikopal nohou a jsem viděl, že brankář jde do protisměru, tak jsem to len tak hore krížem vystřelil. Bylo hodně těžký trefit to víko takhle pěkně? Ne, tak těžký, tak jsem hovorím, viděl jsem, že jde do protisměru ten brankář, zkusil jsem to len zdvihnout tam hore a vyzeralo to pekne, no ale dneska jsme mali dost tých prečíslení a dobře jsme bránili to stredné pásmo a vycházeli jsme z tých protiútokov.